Takže ahoj Lele, já jsem Snakey. A já jsem Chory. Ty nás možná neznáš, ale my známe tebe. Už delší dobu na tebe koukáme a vidíme v tobě vzor. Prosím tě, byla by škoda, kdyby skončila. Tolik fanoušků máš, 9 000 odběratelů. Z toho jsou u mnoho lidí určitě tvoji fanoušci. Byla by to pro ně škoda, jak pro ně, tak i pro nás. My jsme taky jedni z tvých fanoušků. Chory, předávám ti slovo a řekni ještě něco pro Lele. No akorát já za sebe bych chtěl říct, že by byla škoda si například zrušit celý channel, protože si vem 9 000 odběratelů, táhne ti to na 10 000, sice Gogo tím videem tě trošku to zviditelnil, ale podle mě se těch 5 000 odběratelů, co ti teďka prostě naskáče za takovou chvilku a naskákalo ti, tak neseženeš hnedka. Vem si, že máš 10 000 odběratelů a jak dlouho točíš videa, že všechny ten čas, co si do toho investovala, že prostě si vem, kolik věcí jsi mohla místo toho udělat, místo točení videí a starat se o ten YouTube kanál. Že prostě kdyby jsi to zrušila, tak přijdeš o všechny ten čas, co za to investoval, takže by to byla pěkná hloupost a asi všechno. No tak já se ještě můžu říct, no já plně souhlasím s Chorem, byla by to opravdu škoda. No to je asi všechno a drž se, dej si jim tak na pár dní pauzu, ale hlavně prosím tě, nepřestávej. No nic, ahoj.